Strana 64, cvičení 4, přečteme si zadání. Napište zlomkem, kolik bombónů z celkového počtu zůstalo v krabici. Je zajímavé, že se zlomkem dá popsat nejenom kruh rozdělený na stejné části nebo obdélník rozdělený na stejné části nebo čtverec, ale vlastně i bomboněra, kde jsou, ve které jsou stejné bombóny. Takže kolik nám jich tady zbylo? Jeden, ze dvou. V krabici zůstala jedna polovina bombónu. Tady zbyly dva. Z kolika? Ze čtyř. V této krabici zůstaly dvě čtvrtiny bombónů. C. -čko. Dvě. Dva bombóny ze šesti. V této krabici zůstaly dvě šestiny bombónu. No a teď to zkuste sami. Takže kolik zůstalo? Dva. Z kolika? Ze tří. A teď přečtěte zlomek. Dvě třetiny. Dva bombóny ze tří. Dvě třetiny bombónů zůstalo v krabici. Téhle. Ečko. Tak, poraďte mi zlomek. Čtyři šestiny. Čtyři bombóny zbyly ze šesti. Takže čtyři šestiny bonbonů zbylo, zbylo, v této krabici. A tady zlomek dvě, kolik? Devítiny. Dva bombóny z devíti. Tak, zkontrolujeme. Jedna polovina, dvě čtvrtiny, dvě šestiny, dvě třetiny, čtyři šestiny, dvě devítiny. Výborně. Takže my umíme popsat, zapsat zlomkem i počet bombónů v krabici, které tam zůstaly.